Zdravím všechny tanečníky, tanečnice, maminky s dětmi. Mé jméno je Lada Brošková a ve středisku volného času v Krnově vedu taneční obor Flash Mini, což jsou tanečky pro ty nejmenší, tedy pro děti od 3 do 6 let. Vítám vás na dnešní taneční lekci. Každá taneční naše lekce se skládá ze 4 částí. Jako první je potřeba děti zahřát. Na to jde využít například výborná hra štronzo, tu si můžete zahrát i ve vašem obýváku nebo na zahradě. To znamená, dokud hraje hudba, děti skáčou, hopsají, běhají, jakmile se hudba zastaví, musí zamrznout, tedy štronzo vypadají jako sochy. Podobným principem je i hra puntíky nebo domečky. Postavím na zem jakýkoliv puntík, domeček, opět hraje hudba, dítě se hýbe, tancuje, skáče, hudba se zastaví a musí rychle do domečku. Jde to i zkomplikovat různými dalšími pokyny, typu a teď budeme v domečku na jedné noze. To znamená opět, jakmile se hudba zastaví, musím na puntík a udržet se na jedné noze. Druhým bodem po našem zahřátí je samozřejmě naučit děti rozcvičku. Pro ty nejmenší děti používáme při rozcvičce většinou nějaký příběh. Typu, těšíte se dneska na tancování? Ano! Budeme si spolu užívat? Ano. Budeme zlobit paní učitelku? Ne. Další věc. Trhání jablíček a její dávání do košíku. Nebo chodíme jako medvěd, jako pejsek. Hrajeme si na čápa, stojíme na jedné noze a podobně. Když už jsme zahřátí a rozcvičení, přichází třetí čas, kdy je potřeba děti navnadit na nějaký rytmus. Na to jsou výborné hry, které všichni znáte určitě od malička. Například kolo kolomínský, bublina se nafukuje, vychází z beze dvora brambora, nebo zlatá brána a podobně. Jde použít cokoliv, je to především proto, aby se dítě naučilo, že podle toho rytmu se také hýbe. Tak, a teď už konečně přicházíme na tu nejdůležitější čtvrtou část, a to je samozřejmě tancování. Na internetu najdete spoustu různých videí, které nahrávají různí zpěváci právě pro malé děti. Všichni maminky a tatínkové to znáte, už vám z toho někdy jde hlava kolem. Takže já jsem dneska pro dnešní lekci vybrala spíš písničku víc pro nás, pro rodiče, vzpomínka na naše dětství a zatancujeme si dneska na skladbu Holky z naší školky. Tak, pořádně si stoupěte, udělejte si kolem sebe prostor. První cvik, který tam budeme mít, je vykopávání. To znamená, vykopnu nožičku, vrátím se zpátky, vykopnu druhou. Všechno, co budeme v našem tanečku dělat, opakujeme několikrát, aby se dítě mohlo chytnout. Nejlepší opakování jsou 4 nebo 8, protože tancujeme na 8 dob. Kdo chce, dá si ručičky v bok a jedeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pokud si troufáte, můžete k tomu přidat i ruce. Ruka vždycky jde do protivky, to znamená levá noha, pravá ruka. Stejný princip. Tak, máme první cvik. Druhý cvik budeme vystrkovat boky. Takže do jedné strany, do druhé. Do jedné, do druhé. Nakláníme se v bok, nikoli dopředu. Opět opakujeme 8krát. Pokusíme si to dohromady, takže vykopávání i bok. Na chystaní? Jedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a nachystám bok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfektní. Takže už máme 2 cviky. Vykopávání a bok. Přidáme si třetí cvik. Budeme mávat. Ručičky půjdou nad hlavičkou do jedné strany a do druhé. Opět zopakujeme 8krát. Stejný princip potom bude dole, kdy se předkloníme. 1, 2, opět 8krát. Ukážeme si, jak to bude vypadat v tom tanci. Takže budeme mít 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže máme vykopávání, bok a mávání. Přichází čtvrtý prvek, to je točení.
Ručičky dáme jako letadílko a otáčíme se do kolečka. Tleskneme si, protože to je pokyn, aby se nám nezamotala hlavička, a musíme do druhé strany. Takže druhá otočka, tlesk, třetí otočka, tlesk a čtvrtá otočka. A zase tlesk. Máme vykopávání, máme boky, máme mávání, máme otočku a protože nás to baví, tak si na konci hezky spolu zeskáčem. Těchto pět prvků, které jste teď viděli a spolu se mnou se naučili, tvoří naši celou sestavu. My zkoušíme si to teď na počítání a potom si to zkusíme na hudbu. Takže nachystat, jedeme všech pět prvků za sebou. Tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a nachystám bok. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a bude mávat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, dolů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, točím, hop. Točím se na druhou, do třetí a naposledy umím to. Hop, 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 hop. Báječný, skvělý, zkusíme si to teď na hudbu. Nachystáme se. A jedem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, bok. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, mávám. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a dolů. Dva, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a točím. Naposled, zaskáčem, hop, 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 super. Tak chcete opakovat na všechny sloky, takže dítě zabavíte na delší dobu. Nezapomeňte ho pak pochválit, zatleskat mu a dát mu něco sladkého na zub. Ahoj.